Dobrý den. I po vybudování přeložky jsme stále trpěli tím, že některé kamiony namísto toho, aby najeli na přeložku, to znamená tudy, z mého pohledu doprava, tak stále zajížděli na náměstí, doleva. Nově tedy zde máme značku, která toto zakazuje. Ale jelikož městská policie, která garantuje dohled na dodržování pravidel, nemůže být vždycky všude, tak prosím, aby pokud zaregistrujete, že nějaký kamion jede na náměstí, abyste neprodleně městskou policii informovali o tom, jak informovat vám už řekne zástupce velitele pan Jaroslav Ježek. Pokud zjistíte přestupkové jednání, kterého se dopustí nějaký řidič nákladního vozidla, tak nás můžete kontaktovat na telefonním čísle 603 941 561. A to prosím okamžitě, to je jediná šance, jak městská policie ještě stihne zasáhnout a porušování předpisu se vymítí. Děkujeme společně za pozornost. Ve městě proběhlo osazení nového dopravního značení. Bylo osazeno značení zakazující vjezdu nákladní dopravy nad délku 12 metrů pro centrum města. Toto značení platí pro tranzit. Je umístěné v Nádražní ulici ve Frýdlantské a v Liberecké ulici bude toto značení platit také až potom, co bude zrekonstruovaná.